kontaktů na palce, ne tak si moc vybírat míče, prostě cokoliv se podobá strajku, to vyslat. Myslím si, že v druhém zápase se nám to celkem podařilo splnit. Jelikož jsem měla tu možnost nastoupit do extraligy už minulý rok, kdy jsem hrála zadní pole, taky jsem byla nervózní, ale teď, když jsem vlastně letos stoupila do zadního pole, už jsem si byla jistá, že najednou se tady otevřela možnost, že můžu hrát vevnitř na shortovi. Na shortovi jsem v dnešním zápase hrála po druhý, samozřejmě tam jsem nervózní, ale doufám, že to bude jenom lepší, protože samozřejmě, že jsem nováček, nemám to tak nahraný ty herní situace, nevím kdy, co, jak, ale myslím si, že jestli to bude čím dál tím víc ta možnost, abych tam hrála, tak myslím, že se to zlepší. Tak vždycky, když chytám nějaký balon v poli, ať už je to třeba v zadním nebo ve vnitřním, i když jde ten balon přímo na mě, tak samozřejmě jsem nervózní, něco se stane, pustím balon a teď jsem si říkala, teď jsem na něj koukala do vzduchu a říkám si, jo, půjde ještě dozadu nebo mám zůstat. Holky na mě křičely, na poslední chvíli jsem se křičela já a teda šel přímo na mě, naštěstí jsem ho chytla, ale do poslední chvíle jsem si nebyla jistá, jestli náhodou ještě bych nemusela kousek couvat, ale naštěstí to dobře dopadlo.